29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of... Tak ahoj, já vás vítám u nového vlogu. My jsme teďko na cestě, do zoo na Hrádečku. Já už jsem tam byla s mamkou, ale teďko tam jedeme ještě s manželem se podívat. Je teda neskutečně teplo, ale ta zoo je dobrá v tom, že to tam je jakoby v lesíku, takže tam budeme schovaný pod stromama, tak snad to tam nebude tak hrozný. A snad zvířata budou nějaký venku, že jo? Viď? No, tak vás tam vezmu sebou. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here. Yeah. Tak chceš ještě, tak si vezmi. No, tak a dej jim. Tebe. No, tam jsou taky, viď? Hele, a co tam je, Vildo? My. Co to je? Má radost úplně. No, to jsou kozy. Vildo, tam je oslíček, viď? No, teď jsme u oslíku zrovna. A Vildo je teda z toho strašně nadšenej. Víc než když jsme tady byli, tyjo, myslím, že v dubnu nebo kdy to bylo. Teďko jak už je starší. Veď táto, tak je takový už vnímavější. A strašně se mu to líbí tady. Nahoru nebo rovně? Nahoru, hele, tam se budeme vracet. No. Vy? A je to tady hezké? Hele, podívej, podrž to. Hele. Bude asi automat nějaký na ty, ne? Na ty pamětní mince, ne? To jsou pamětní papírovky. Papírovky, jo. Já vím, že oni dělávají ty mince, že jo, to mají v Jihlavský zoo. To si za stovku koupíš pamětní Hustý. papírovku. Hustý. Tak to jo. No? Viď? No, jinak cestička semka nahoru je taková pěkná. A já jsem ráda, že to je takhle pod stromama. Že tady není takový teplo. Co to je, Vildo? Jak se podívej. Ty? To je moc hezký. A co ty, Vildo, jak se ti to líbí? Řekni, jak se tady líbí Vildovi? Co? Jak se ti tady líbí? Co? Řekni mamce, jak se líbí Vildovi zoo? Řekni, je to fajn. No, tak jdem dál. Tady máš pamětní mince za pajs. Hele, Vildo, podívej. No, tu měl Harry Potter. Hele, a tady dole, podívej. Neruší. Reální hnízdě, potřebujeme klid. 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
kam jdeme, prde? Jdeme na pštrosa? Co? Jdem na pštrosa? Jo. Hele, tamhle koník. Já jsem se to menší teda. Podívej, jsme to po půlce. Tady nikde jídlo není. Tam At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. Zajďme k ním. Co tam je, Vildo? Jaha. Podníci. Víš, jak malinka. Vypadá, že asi jenom tady ten malý stánek je dobře. Ne, tamhle je občerstvení. Tady je i dětský. Tam teda hodně kečupu. No, my jsme se zastavili tady na občerstvení. Je tady hezký dětský hřiště. No, tam si půjdeš hrát. No, dali jsme si občerstvení a chviličku tady vyčkáme ve stínu, vej, táto. Protože je strašný teplo. Já jsem si dala pivo. Tak. Tak si tady dávám pivo. Manžel má bezovku, protože řídí. Vej. Já teď v létě prostě pivo, to jako... bych se mohla upít. No a pak nás čeká vlastně pavilon plazu. A myslím, že už máme hotovo tady. Asi ještě pak velbloudi. No a máme hotovo. Ona to je taková menší zoo, ale to tady moc hezký. Vildo! Ahoj! 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Podívej, kde to jsme, veď. Fuj, já to vidím. Já se teď strašně bojím hadů. Tady. A tady u toho opice? Není opice. Nech toho. A podívej, má popraskanou kůži. No, se slíká. Tak, my jsme tady v expozici hadů, plazu. A to teda není tady nic teda pro mě, jelikož já nesnáším hady. Takže já se asi přesunu k žábám nebo k něčemu. Protože jako těch hadů tady je teda jako požehnaně. A jsou tady dva. No, jako jsou tady ne. dva. Uj. Takže. Jsou tady dva. Ale je to tady teda hezky udělaný. Tamhle za mnou jsou taky akvária a pak ještě tam je... Nech toho. A pak tamhle za mnou ještě je, že krokodýl by měl být, co si tak vybavuju. Tak uvidíme, no. Jako Vildovi se tady líbí. Tak jako to asi nezdědí po mně, no. No nevím, no.
A co tam je, Vildo? No co to je? Opička? A jak dělá opička? Ano. Je, hele, podívej, Vildo. Hele. Je. Podívejte, pták, viď? Ahoj. Velbloud, Vildo. Velbloud. Tak, nás čeká už cesta jenom zpátky. Teď tady jdeme kolem velblouda. Bylo to tady moc krásný. A zase někdy. Ukazuje na nás zadek, viď, Vildo? Podívej, ty herby. Řekni, my jsme s mamkou na jednom jeli. No a tím končí náš výlet do zoo. Jak se ti tady teď políbilo poprvé? Ale tak jako není to špatný na to, že jsme tady v pátek, v neděli určitě nepřijmo neschopenku, že jo? Já to tam dala. Nebude se tam dal. No tak mluv normálně. No, takže... Mír. No, takže... Tak říkám mír. No, takže my jsme na cestě teda už domů. Bylo to tady moc hezký. Určitě semka zavítáme mír. znova. No, ještě se stavíme do suvenýrů. Vilda si tam třeba něco vybere. Uvidíme. No a frčíme domů. Tak zase někdy. Uvidíme kdy. Teď už je teda příjemnějc. Není to tak hrozný. Jsem ráda, že se to... No tam je oslík, viď, Vildo? Jsem ráda teda, že se to Vildovi líbilo. A jo, no. No, jinak Vilda si vybral takovýhleho lvíčka v suvenýrech. Ale moc se mu teda nelíbí, viď? Tak, a fršíme domovu. Je teda furt teplo. Jeden týden nevadí. Nevadí, no. Takže možná ještě večer skočím do bazénu. Uvidím, kolik bude mít. Jestli bude studený, tak si dám ledovou sprchu, protože je neskutečný teplo. Fakt je neskutečný teplo. No a já bych se s váma chtěla pro tohle video rozloučit. Doufám, že se vám líbilo. A budu se na vás těšit teda příště. Tak ahoj.